a hned jak mi o tom chystají, tak proběhne ledecká bitva o Pálenicu. Instituce, která má za cíl se věnovat veškerému výzkumu všeho, co létá, a i toho, co nelétá. V tom druhém případě se snažíme zkoumat, proč to nelétá a jak by to létat mohlo. Pozemního letectví, tady myslíme jako na naší matičce Zemi, ale máme i vesmírný program. Věnujeme se výzkumu možností pro terraformaci Marsu. Jak jistě víte, terraformace znamená přizpůsobení nějakého jiného kosmického tělesa pozemním podmínkám, tak aby se na tom dalo žít. A nebýt toho, že ji jeden náš výzkumník objevil, tak by se na ní asi úplně zapomnělo. To by byla velká škoda. A proto jsme si už tenkrát připravili tento program, který vám teďka předvedeme, abyste věděli, jak to tenkrát vlastně proběhlo. A jak ta bitva dopadla. Ta ukázka vystoupení našeho ústavu bude doprovázena mluveným slovem nahrávky. Jak výzkumníky poznáte podle těch bledimodrých triček s ovečkou na hrudi. To je logo výzkumného ústavu. Ovečka s dřevěnými křídly. Potkali, rozhodli se, že jsou nepřátelé, a hájeli
třeba po nebi, ať nás musí. Rozputalo se strašné peklo. Zatímco v ostatních skutech Evropy se piloti zbíjí za těch svojich velitelů, stálem srdci Evropy se odehrávají nejtvrdší stoje všech proti všem a nejcennější váleční pozici. Váš vůz Livovicu spálení se u Dobrýka v Poličkej. Piloty s kýženými taky matřiákem se rozhodnou zautočí ze vzduchu na bublíkovou pálenicu okolní švestový sám. Začíná nálež. Přilometu a vybuchy bomb se rozloutají po celej Poličnej. Na zemi vybuchují sudisky na sem. Hrafí pečky z vypálenou slivovicu. Strašný obraz apokalypsy. Horší jak šár. Z druhé strany přilétají aeroplány nepřátel ve snaze zachránit na panelu pálenicu do bídu pro seba. Každý chce opoštovat, každý se chce napít. Nastala strašná nevěra. Výpary z vybuchnutých sedů přepáleného trasy skýtají dřevy a spolu se smrdem z benzínu motoru vytvářejí smrtonosný plyn pro zůstalé piloty. Přestává být jasné, kdo je přítel venkorovně hůstů a věce a věce vstupají z nebi, které je plné aeroplánu. Očach pilotů si zašlují dvoukrošníky, šestkrošníky, trojkrošníky, šestkrošníky. Některých aeroplánů už nepadají bomby, ale šavle a někdy aj piloti. Někteří zkoušeli mávat povlakem odduchný. Představuju, že vymysleli padák a zadali na držky a cíky rozházané pod stromami v sadě pozděru posloužili dobře při třepání trnej do kvasu. Rozkřápané aeroplány padají z nebe a prvení z neposlouchané zůstávé pokusy pilotí ještě něco uřít. Za chvíli je to všem. Boj s alkoholem celý svět prohrál. Jeden balaši, ti uhráli remízu. Tých bod na památku týchto požarů pilotů a hrdinů pálí se na Valašsku z Bílovica, která ze všech nepřátel dělá přátelé hezčí svět, než zvěňuje pilotáž.
Tak, chtěli bych vás tam.